Viděl jsem mnohým kronikářům pod ruce a jiným do hlavy. Spovídal jsem mocné tohoto světa. Mluvil jsem s papežem i velkým chánem. Proto také vím, že si onen slavný král Přemysl druhý Otakar. Možná bychom spolu měli promluvit. Tobě ukradli knihu, mně království v srdci Evropy. Prozradím ti, co si přeješ vědět. Povím ti o všem, co jsem na vlastní oči viděl na opačném konci světa. A ty mi na oplátku řekneš, jaké to je vládnout, milovat i zabíjet, stavět i bořit, trestat i odměňovat. Jaké to je vyššímu smyslu obětovat vlastní život a hořký nevděk pocítit ještě po 700 letech.